Netušila jsem, že zima může být tak překrásná. Jo, je překrásná, že ano, ale moc bílá. Chtělo by to trochu barvy. Napadá mě třeba karmínová, nebo zelenkavá. A co třeba žlutá? Ne, žlutá ne, žlutej sníh. Fujky. Nemám recht. Čau. Fuj, tady byl. No, já to nechci. Nech si to. Nepuste mě. Jdi ty, je to jen hlava. Ne. Asi jsme nezačali nejlíp. Fuj, fuj, to je hnusný. Počkat, na co se to dívám? Proč visíte jako netopejři? Oh, počkej, hned to napravím. Děkuju. Nemáš za co? Teď jsem dokonalý. No, ne úplně. Jakoby se mi celý život obrátil. Au, to bylo moc, promiň. Chtěla jsem jen... Kráso, jsi v pořádku? Děláš si švandu? Je mi palčně. Vždycky jsem toužil po nosu. Je mrňavoučký jako růžek jednorožce. Takhle se mi líbí ještě víc. Dobrá, začneme hezky znovu. Ahoj, Vespolek. Já jsem Olaf. Mám rád vřelá obětí. Olaf? No ano, Olaf. A ty jsi? Já jsem Anna. A kdo je ten srandovní osel, co s tebou jde? To je Sven. Aha, a kde je ten sob? Sven? Oba jsou, bezva, líp si je zapamatuju. Chce mi dát pušu na nos, taky se mi líbíš. Olafe, tebe postavila Elza? Jo, proč? A víš, kde je? Jo, proč? A mohl bys nás k ní zavést? Jo, proč? Jak to asi funguje? Au, přestaň, Svene, snažíme se soustředit. Jo, proč? Řeknu ti proč, aby přivolala zpátky léto. Hello. Sibérie, že? Drž se! Rychlost je hráda! Ty nohy dolů. Jsou čerstvě natřené. Vyrostla jsi snad v lese? Musíme přežít tuhle bouři! To není bouře! Čáry! To je má sestra! To jsi nevěděla dřív? Bacha! Já ti ukážu házet po nás sněhuláky! Kroč se! Nech tu obludu být! Jsem klidná. Prima. Olafe, rozpouštíš se. Někteří lidé za oběti stojí. Ale možná to nemusí být hned. Přidej, Svene, přidej! Olafe! Držte se, lidi! Necítím nohy! Já necítím nohy! To jsou moje nohy. Buď tak hodnej, podej mi zadek. To je lepší.